vás po tápické prodejně CZ. Chtěl bych vám představit tento krátký neopren, short od firmy Aqualon, který je pod názvem Titanium. Jak vidíte, tento oblek je v černé barvě, je ve variantě unisex, takže je i dámský, i pánský velikosti a pružnost toho materiálu opravdu sedí na obě dvě pohlaví. Co se týče titanium, tento oblek je z 1 mm neoprénu. Spodní část, nebo ta vnitřní část je opatřena takzvanou titanovou vrstvou, která má za následek, že teplo, které vydává naše tělo, je touto titanovou vrstvou opětováno zpět, takže opravdu je v něm velice, velice teplo, velice obrovský teplný komfort nám dělá. Tento oblek se dá využívat pro jakékoliv samozřejmě vodní sporty, ale dá se i používat pro v potápění jako podoblek, pod třeba zmoklý oblek, jo, když máme nějaký dlouhý a chceme zvýšit teplný komfort, tak si tady toto dáme ještě pod něj a opravdu krásné teplo cítíte. Vybavený zadním zipem, klasicky s dlouhou šňůrkou, tak aby jsme si ho mohli zapínat sami krásně, zatáhnout. Tady vrchní manžeta kolem krku, taková jemná, je opatřena suchým zipem, takže opravdu, když si zapneme zips, šňůrku dáme až za ten suchý zips, tak ať se nám potom samozřejmě ten zips nerozepíná. Zapneme, utěsníme kolem krku. Musíme si ho samozřejmě kupovat co nejtěsnější, tak aby to bylo jako druhá kůže, pak vám tam nemůže proudit voda a opravdu ten teplný komfort je plně super. Pěkné provedení, krásné ponory a ahoj!